dávejte pozor, tohle je Tureček a tohle tam vzadu, ne tam, tam vpravo vzadu, to je vaše firma, tamhle, ano, správně. A tohle jsou automobilové soutěže, nebo chcete-li rally. Ano, a jak správně říkal náš učitel autoškoly, hoši, vy pitomci, nedělejte vy z toho tady rally. Pojďem, to pojďem. Kudy? Tohle, co mi dělá kravál pod nohama, tak to je Subaru Impreza. Velmi přísný auto, velmi. Kluci, já tomu dám trochu napít. Za 5 minut jsem zpátky, jo. A mám to za sebou, ani jsem se neposl... Tyhle klacky jsem dal Vojta Štajf, aby to měl jako pořešený, kdyby něco, Vojto, pojďme pomoct, ahoj. Tak tady ho máme, vicemistr republiky, ten umí do auta nastoupit, vystoupit i s ním kousek rychle popojet třeba na nákupy tady s tím. I vy můžete zažít rally na vlastní kůži. Pro vás a vaši firmu připravíme firemní den se Subaru Rally týmem Česká republika. Nahlédněte do zákulisí této atraktivní motoristické disciplíny. Usedněte do kokpitu závodního speciálu Subaru Impreza vedle jezdců rally týmu Subaru Česká republika. Moje babička vždycky říkala, když se o něco šlo, říkala, já jsem z toho úplně štaj. A vy, až si do toho sednete vedle Vojty, budete určitě taky štaj. Ano, zažijete adrenalin na sedadle spolujezdce vedle vicemistra republiky v rally Vojty Štajfa nebo jeho týmového kolegy Jiřího Lacka. Já to zažil na vlastní kůži. Navíc můžete akce využít k propagaci vaší firmy. Zajistíme pro vaši firmu kompletní servis, včetně občerstvení. Nezapomeneme ani na profesionální záznam na DVD. Rozjeďte to se Subaru Rally týmem Česká republika. Já jsem v tom autě jel aspoň 10krát a musím jako říct, že jako jo. No vy to taky zkuste. Všichni tam musíme.